To je pěkně hnusný, kámo. Jo, ona po nás chce jít, ona má nějakou palku. Ty si děláš srandu! Dej, jdová, ona ho zabila jako fakátou palkou! Čus, já jsem Šivrejka, dneska tady je Šivrejko z Minecraftu. Dneska tady máme další hororovku s Kabumem. A dobrý den. Ano, ano, dobrý den. Dneska tady máme lidi mapu Granny, ve který to bude docela zajímavý. Jsem zvědavý, jestli to vůbec bude fungovat pro dva, protože my jsme tady dneska dva. Nevím, jestli ta mapa není dělána jenom pro single player, tak doufám, že to bude fungovat. Pokud jo, tak to bude paráda, pokud ne, tak jsme v řiti. Nicméně, tady ta hora bude hodně o jumpscarech, bude nás tam chytat Granny, která neustále bude chodit po baráku a my budeme muset nějak utéct. Bude to zajímavý, těším se na to. Takový to, já uteču, ale Kabum tam zůstane. Ne, tak to ne, jako a já. A to teda jo. Ty si vezmeš tu nějakou babičku, já žádnou babičku ne. Ne. Nicméně jdem se to vrnout, pokud vidíte, jak tady furt neustále něco bliká, tak to evidentně zase má být něco v tom stylu, že tady prostě my budeme jako mrkat, nebo něco tak, je to opravdu dost takový potravný. Řekl ti to jak něco, nebo ne? To je katastrofa, no má to bliká víc než minule předtím a myslím, že budu mít takoby infarkt. A řekl ti to teďko něco, nebo ne? Ne, mi to neřeklo vůbec nic, protože já ty zvuky mohlo si vyplý. Já teďko jsem tady slyšel, že nějaká babka mi řekla I see you, takže je fakt paráda. Vidíme Kabuma, nicméně se to vrnou, už tady zbytečně kecáme moc dlouho, nebo to... Ow. OK, počkej, já jsem s tebou, mě to portlo, takže paráda, evidentně to funguje asi do multiáku. Lidi, pokud se vám bude veliko líbit, tak chcete pokračování z Granny, rozhodně vím, že na 100% tu mapu nedohráme dneska. Ale... jestli chcete, natočíme další videjko, když tady bude třeba 800 lajků, bude to vážně paráda. Kam budeme pocem? Získali jsme z toho nějaký Ender Eye a já to budu muset dát asi méně nahlas, protože to mám úplně totálně šíleně nahlas. Jo, no. Tak. To perlu si vzal, jo? Perlu mám a on mi to napsal, že máme najít dalších 5 Ender očí. Takže počkej, můžu jim jít sem. Ten další. Počkej, máš tady další, jo? Tady je další, no tak ji vem z toho bedne. Dobře, já to vezmu, počkej, pojď ještě tady dolů, tady nějaký něco tady je dole, hele. Já úplně nevidím, já vůbec nic nevidím. Halo? No já teda taky nic nevidím, ale... Ale co za blok? Kde seš? Já tady... Tady koukám všude. No, tak to je výborné, já jsem se někde ztratil. Kámo, tady je bludiště, jo počkej, další oko. No počkej, to... že... Jasně, to je tutoriál, tak... no tutoriál, úvod takovej. No, to je úvod jak víno. Máme sbírat oči a někdo nás pak zabije. No to... Kámo! To se mi nelíbí. No, tak teď jsme úplně jde jinde. Proč to zaslo? Počkej, my jsme úplně ve stejném to zaslo. Já vůbec nic nevidím. Nic nevidíš? Ne, jak se tady jde? A brightness. Kurník, proč je to tak nahlas? Já to vůbec, já žádný zvuky třeba neslyším, jo? Tak dobrý, dal jsem si kamu má víc nahlas a zvuky ze hry jsem dal méně nahlas, protože tam je furt neustále nějaká hudba a takhle. Kamu teda neslyší nic, což je fakt divný, ale máme teda tři Ender oči a tebe. Zvuky ze hry, no. Ok, hej, počkej, jdem sem. No počkej, jo, tady je kombik. No proč je tady to? Jo, počkej, tady, že ti můžu otevřít, že fakt to je pro dva, nebo... Počkej, jo, to bude pro dva, no, tak by... A nebo budem tudy muset utíkat. No to zajímavé. Já někam utíkat nebudu, já nevím jak ty, ale já neutíkám. Já se nebojím. Mám čtyři oči, tady bylo další oko. A co dělá tohle ten blok? Jako? No to uvidíš. A oh, poslední a oko. Počkej, no tak ho vem. A tak tam zůstaneš, tak. A ne! Já tě nepustím vem. Pojď za mnou! Nejde. Počkej, já můžu otevřít, takže v klidu. Dobrý, pojď. No pojď, jdeme. Jdeme dolů. Mám no pět. Já se bojím, ne, tam nejdu. Běž, já mám pět očí. No tak to je výborný. A tady, hele, tady je šestý. Tak ho vem. No, tak tady jsem byl úplně předtím, no, když jsme tohleto. New recept, unlock, aha, to ne. Co dělá tlačítko, boom? A podle mě asi nedělá nic, ale máme těch pět očí a my evidentně ty oči máme do tohohle se asi dodat? Jo, tak je tam dodej, no, dodej je tam, no. A my tím spavneme Granny. Jo, počkej, ještě jedno. Je. Yeah. No, ještě jedno tam bude... dodej, tam. Nedávaj ho tam, ne, vůbec to nedělej. Dej to tam! Já ho nemám. A kde je? Ty jsi ho nevzal tady odsáhl? Jak já? Ty ho máš. Já ho mám, já ho tam dám. Koukej, jak je zabijete. Dej to okay. tam. Já to tam dám. Co se stane? Oh! OK. Máme jít dovnitř? Klasika? No, asi jo. Hop. No tak jdem, hop.
No, mi to portál za tebou, jako když tam skočil. Oh, nice. Dobře. Tak my jsme se momentálně teďko spavnuli úplně totálně někde, nevím kde. No to je ta zahrada toho baráku podle mě, jako jo, protože tady nebude ten barák, že jo. No jasně, počkej, mi nám to něco napsalo, že this was close, was umožko ještě Slender, your husband and family, but there is, nevím, co to sakra. Počkej, tady byl ještě Slenderman? Slenderina nějaká. You need different route, the road is blocked. The grave seems to be opened by someone. Pojď sem, tady je co? Nějaká Angeline, 1765 až 1845, nebo co to? A to je s tím bedně spíš poskladané jako kůň, to vypadá. Kůň! Prvý poskladaný kůň! Tak ty jsi dobrý kokos, ale počkej, ten Rotten Flesh se kámo hodí, protože přece jenom mám si, že budeme tady muset něco jíst, ne? Jako no to ubírá místa. Mě to ubírá hunger, že jo? Dobrý, nahlačkej, vem si něco tady, ať máš něco. A tak Adventure Mode mě to psal, že Adventure Mode jakože nemá ubírá hunger, ne? A musíme to ubírá hunger, to je divný, a nic jako flákat, no takhle, nic ničit nemůžu, no. Co je? Kde seš? Ja! Kámo, co se stalo? Kam jsi portnul? Day one? Get out of there. Mě to nějak portlo samo. Počkej, game loading, please wait. Co? Get out of the hero. You only have five dní. Máme 5 dní na to, aby jsme utekli z tohohle baráku. And be quiet, she hears everything and Granny is crazy. Good luck. Granny je bláznivá, hodně štěstí přeju. No, počkej, takže máme 5 dní na to, aby jsme utekli z tohohle baráku a předpokládám, že už to určitě bude v tom stylu, že teď co tam bylo? Tam jsou nějaké noty, co to je? Aha. Předpokládám, že jakmile umřem, tak se tam jakoby ten den jakoby zkrátí o ten jeden. Jo, no, já tady mám napsáno 5 days na tom, jo? No, to je hustý, na tom note to bylo, no. Co? To připadá jak v kruhu, ne? To máš 7 dní na zvolení telefona. 7 dní. Debil. Za 5 dní na tom notu je teda, že máme jít pryč z tohohle houseu. Počkej, váza, mám nějakou vázu? Don't drop me. Oh, počkej, o co je tohleto? Kdyby jsme tohoto hodili na zem, tak ono jí to přiláká. Já už to úplně totálně vidím. Počkej, ty jsi to sebral? No. A tady v tom se můžeš schovávat? Nebo? No, schovávat před ní, ale tady jsou dveře. Oh. Tak běž, kabume. Okay. Ten obraz? Oh! No, to, tak to bude... není moc dobrý. To se mi nelíbí. Ale je krev na zemi, normálně mi přijde. Tady taky, počkej. To hlavně, jako... Já nevím, kam máme jít. Počkej, kam máme pod za mnou? Kde seš? Tady. Tady máme nožíky. Tady? To si můžeme sebrat? Slyšel jsi to? No já jsem neměl zvuk. No tak já jsem teďka něco slyšel. Zase už I see you. Počkej, budeme zase uzavírat dveře, jo? Kdyby náhodou. No jo, ale ona je otevře, podle mě. Ne. Bych chtěl zámek. Co nesmí. Je tady je tajná místnost, jo? Tajná místnost tam je. Tajňačka nějaká. OK, co tady máme? Slyším nějaký zvuky. Tady v tomhle tom. Hele, tady je baterie. Baterka. Čemu je baterka? Above the main door. Nevím k čemu to je. Nicméně my se musíme teda odsud teďko dostat, což bude takovým... Co tam? Jezu si dělal, jak sakra, jak jsi zařval boha! Co tam je? No tohle to. A on byl oblečený, že jo? Tak ty seš kokos, já jsem se tě lek! Ale ty ses tam byl podívat, tak já zařval si taky. No a co? No tak to je katastrofa, se bojím. Je tam, je tam, pozor! Ty, já jsem ani neviděl. Je! A pryč, tak tady asi nepůjdeme. Ona chce jí za náma, ona tam stojí, kámo. Je to stojí? Tak to je pěkně hnusný, kámo. Jo, ona po nás chce jít, ona má nějakou palku. Ty si děláš srandu! Dej, dělá, ona ho zabila jako fakátou palkou! Jako flakl palkou, bezděvat! Dobře, máme teda 5 dní na to. Máme jenom 3, vole. Den 2? 4. Ne, když jsem se probudil, jak jsem mi to ukázal, tak jsem otázal day 2. Jo? No, tak bacha na to. Pozor, počkej, ne. Tam byl nějakej... Vole, tam je dole! Ty jsi přilákal! Ty se po nás! Ty seš dement! Vypadni! Já jsem šel nahoru, počkej, tady mám nějaký ledr, nějaký věci. Dobrý, za mnou nešla. Jo, počkej, já...
Jo! Co? Já jsem chcípnul tam! Den tři, no. Ne, že si nějak sel do nějaký rychlý jak sviň. Dáme už třetí den a ty už umíráme. Hele, jako, děláš... já to se mi přestává líbit, prosím tě, jo? Jdeme, pojď. Hele, dobře, musíme být fakt opatrně. V klidu. Musíme hele, pomalu, počkej. Tady je ten motl, tady je ten motl. No tam já jsem právě chcípnul dole, takže pozor, no, bacha, tady máš, bacha, bacha. Tady máš ten, máš tam ten vidíš... vlasec, vidíš ho? No to přesně nesmíš projít, to musíš přeskočit, jinak to asi zazvoní, nebo co, ne? Zkus to přeskočit. To je debil, tak si tam užij, prosím tě, jo? Je tam, užij si tam. Já jdu do koupelny tady. Musím se schovat, počkej, já jsem tady těch dveří schovanej teďko. Idiot. Já. No, no, tak teď přesně neuvěříš, tam. Co se stalo. Já no? Jsem prošel a nové pode mnou se zbourala podlaha. No tam jsem právě taky byl, tam jsem právě chcípnul minule. No tak to už je jeden čtyři, tak teď se budeme snažit. Extrémně, jo? Dobře, teď. Se snažíme, to říkáme celou dobu, kabume, jenom pro info. A ty na mě prej, že jsem kretén, jo, ty to nejde skákat z tohle toho. Dobře, hele, my jsme tam dole, teda tam nahoře jsme zjistili, že tam je teda Joura. Pojď za mnou, možná bychom mohli zkusit jít teda tam nahoru, pojď tady nahoru. Tudy jenom jde, no. Si fakt dej pozor, že tady máme Jouru, takže tam nemůžeme jít. Koukám, že tamhle na druhé straně je nějaký safe, takže ten bychom možná potom mohli otevřít. Jo, no, je tady. V Česce nic, přes tohle to se teda dostat nemůžem. No, evidentně budeme muset ještě nejdřív asi získat nějaký věci, aby jsme to tady nějak potom otevřeli. A tady taky nemůžeme se dostat, takže tady je to v celku o ničem nahoře. Takže tady to je o ničem, no. Já si myslím, že prostě my musíme jakoby prostě přijít na to, jak se odsud dostat. Prostě, dolu, takže no, jestli dolu, z té mapy bude jednoduše víc dílů, takže doufám, že vám to nebude vadit. A snad to počkej. Jednou dáme. Tady v tomhle týmu nic není. To my to nezvládneme, ne? A my to zvládneme, kabume, jednou ano. Věřím jednou to. Ano, my to dokážeme. Jednou, nás dobře. Babka. Hele, tady můžeme, je tam? Ne, říkám, že nás zabije za chvilku. Pojď, když tak můžeme jít tady dolů, protože to je v podstatě jediná cesta. Ale my nemáme ten bottle, jako jo. Já vím, no. To je právě to nejhorší. Počkej, tady se taky nemůžeme dostat, je taky zavřený. Jasně. Hlavně, počkej, co to tam je? To je kuše. Takže to se nám taky musí odemknout. A to se mi třeba no. Jako líbí, že takhle se mi jako prostě musí odemykat věci postupně. A neprojde, nebo takhle, musíš přijít na to, jak to odemknout a potom prostě můžeš třeba i možná i zabít, nebo já nevím. No, jo, tady hele, on zase to měl na sobě. No, tak to je divný. To je celkem zvláštní. Takže no, tady, bacha, by měla... tady bude, tady bude už ona, myslím, že nedopeje. Posa, tady máme, tady jsou ty věci, co jsi tady minule z tebe no, spadnuli. A tam, co je tam dál? Už zase mi to tady mluví, že jestli chcem si zahrát hide and seek. Hele! Nevím, běž. Bacha, je tam. Ty si děláš srandu ze mě, jak se máš my se tam podívat. Počkej, tak já vím, že mám po ní hodit tady tu šipku, že bychom jí zmrazili. Ty více lidí se mi napadá, prostě jako já nevím. No zkus to. Nebo dám si na sebe leather tanik a třeba mě nezabije. No, ale no. Vidíš, tam. Je tam babizna, už jde za mnou. Ježišmarja, počkej, já tam za ní chodit nebudu, ale ona evidentně to. Tam, kde seš? Tady furt, ona jako tady neustále jako bije, ona tady je bagnutá nějaká. Ale no, počkej, tak ji zkus zmátit, ty má tyčku v ruce. Já jsem to no po ní normálně vyhodil a ona ne, to, ono to nic neudělal, takže super. Pravým tlačítkem jsem třeba taky nebo. Skrytý dveře! Kde? Pojď sem, hele, tady máme skrytý dveře. A to tu nebylo? To? Já si myslím, že tady si třeba můžeme schovat před ní. To tu nebylo, ale počkej, ale jakoby, no tak počkej, ne, počkej, dveře. To nejsou skrytý dveře, to jsou prostě jednoduše dveře tady. No to je, jo, ale počkej, tady se můžeme schovat a... A kabubovi nikdo volá. Zvonil telefon, no. A, dobrý, a počkej, ona už je pryč, jo, je tady, pořád tady je, ale co se tady praštíš? Já nevím. Běž, zkus to. Ty tam taky neprojdeš, když nepůjdeš skrčený, tak tam je tam zastavit. Je tam ta pipina boha. Hej, tak počkej, pojď zas nahoru, ona je už, nebo počkej, ty tam zůstaň dole, budeš a ty nalákáš nahoru přes toto, viď? No buď, anebo já bych jí jakoby třeba, já bych šel třeba tady dolů, počkej, já jdu ještě do koupelny, v koupelně nemůžu taky něco? Ne, v koupelně nic není, to je jediný záchod, nebo počkej, nevím, co tady v tom uvádá, ne, to v tom je, ať tam oprta nic není. Ale já když nevím, půjdu tady jako dolů, to. Tady seberu věci, tady jsme ani nebyli, kabume, počkej, ne, vrátce. Vrať se, pojď tam nahoru.
Má pojď nahoru, vrát se zpátky do té místnosti, nebo wait for it, já si tě portnu, jo, wait. Ne, už tam jdu. Tak nic, zase ho portovat nebudu, no. Počkám na tebe, protože tady jsme třeba vůbec jako nebyli. A ona, jestli ta babizna je teďko úplně dole, tak by to mělo být v pohodě. Třeba bychom tady našli nějaký, já nevím, nějaký duši. Tady jsme taky vůbec nebyli. Tam jsem byl, tam byl v pohodě, ty jenom koupil nahy. Jo. A že bychom třeba našli nějaký dušky, které mám můžeme... To je idiot! Má tady za chvilku půjde vypadnit od tamtuť! Pojď, tady ona je tady dole, podle mě. No ale pozor... Tady je... Co je? Ty vole, já jsem selek jak hovado! Ona tam pro mě vyskočila. No. Takže, OK? Den party! Last day! Poslední den, kdy můžeme mu tady něco udělat. Počkej, Kabube, pojď se mnou. V pohodě, v klidu. Idiot. V klidu pojď, v klidu, kámo, v klidu. Pomalu, jo. Tady jsme ještě nebyli. Tady, hele, tady jsme ještě nebyli, jo. Tady... Nebyli, no. Hele, počkej. Co to je? Meloun. Nevím, dobře, to je její lednička. To byla její lednička. A tady to jde obejít, tady to jde obejít vlastně. A tady jsou dveře ven, hele. Jo. A jsou zavřený, jo. Tak tady ti budu zvolat. Co dělá tlačítko? Co jsi udělal? Máš kdy to tlačítko, protnik je to ven. Aha. Výborně. Ale počkej, pomalu, choď pomalu, hezky. Já jsem propadnul tady těma dveřma dolů. Tady je voda. To je, počkej, ale je vevnitř, ať teďkom tady vidím, jak vás tady zkoumá. Dobře, já jdu za tebou. Pojď za mnou, ať neskoumá. Tady třeba se pojede dostat ven, že jo. Počkej, já už to možná vidím, že my možná, když budeme držet shift, tak budeme možná různýma možná věcma mám procházet. To je no, zajímavý. Když je tak to je dropper, tady nic není. Item dropper, jasně. Tady je nějaký tohle, papoušek. Papoušek? Code? Code? Co tam je napsáno, code? No, to je code. Nebaď ho! Dobře, no tak ne, no. Jo, počkej, já, že bych jí zabil papoucha, víš? A ne, a co, můžeme ho zabít? Pojď sem! To je skrytá, koukej! Kde jsme se objevili? Jo, no. Skrytá cesta! No tak to je, tak ty kráso, počkej. No, tak to fakt jako na něj nacházíme spoustu nových cest a různých možností, jak se odsud dostat. Třeba tady fakt bude hodně možných cest, jak se odsud dostat, hele. Můžeme ho zabít? Asi spíš ne, tak jak to koukám, hele. To bude nějaký klíč, podle mě, jo. Jako chci zabít, ale pojď kamo, zkusíme schválit ještě jednu cestu. Ale tady třeba prostě jsou i různý věci zavřený, jo. To je celá. A počkej, ještě zkoušej, jestli třeba tady nemůžeme něco otevřít? Ne, tady nemůžeme nic otevřít. Ale tak se vrátíme zpátky. Objevíme se zase tady, jasný. A ona tady, počkej, pojď sem, kde seš? Jo, vlastně můžeme dolů? Tady dolů, viď? No, protože když ona byla nahoře venku, tak tady můžeme dolů. To je pravda, ona byla nahoře, no, tak počkej, shiftem, jde to projít? Jsem tady dole, jsem tady dole, nice. Je tady! Ona se umí portovat z metek jeden! Úžasný no, úžasný. Počkej, takže nám teďko řekne jako Dier? Jo, pozor. Ne. Ona se někam portla nebo WTF? Já jsem tady, no, tak teď to mám přiblížení a teď mě to zabíjí. Já nevím, jako jestli já se zkoum, ta jako zabíjí neustále nebo... Jo! Tak nás asi zapíchla. Game over, Granny. Ona nám, jasně. Ona nám odsvakla nám hlavu. Paráda, no. Okej, no. Aká se to neustále furt nějak buguje, že nám to furt neustále jakoby cvaká hlavu. Já jsem jde úplně mimo. Já jsem v baráku a mě to neustále nějak spavnuje, to možná... Jo, počkej, ne, credits? Jo, tady můžeme startnout znova, jasný. A play again? Okej, start. Chápu, takže jsem takovým v podstatě menu tady já. Zajímavý. Hele, musím říct, že ta mapa se mi líbí. To je fakt jako luxusní mapa, fakt jako dobrá, jako to, fakt hodně jako skrytých cest a takhle, jako je to je fakt to dobrý, no. Strašně dobře propracovaný, skrytých cest si tam jak hovado. Jo, no, já si myslím, že... Babka jedna, hele. Babka podělaná. Já si myslím, že bys možná určitě z toho mohli natočit další díl, takže pokud chcete další díl, 800 lajků, když tady bude to luxusní, ale i tak to. Si myslím, že natočíme další díl, kamu, co to přesně tak, i tak natočíme... Další díl, ale... Protože mě osobně se ta mapa hrozně líbí, takže asi jo, tak. Mi taky, je to úplně strašně zábavný, jako si myslím, že to je jako fakt jako hodně docela dobrý a docela babka mě už sere. Takže asi tak. Hele, užijte si dne, dneska, tak konec. Uvidíme se někdy příště. Takže asi tak. Zatím, čus! Naschledanou, ahoj!